Ahoj, tady herní maniak a tohle je upoutávka na moje nová videa z Mockbatu Berlin. Jak vidíte, je to na tomhle CDčku a chtěl bych jenom, to je můj herní notebook, a chtěl bych jenom upozornit, že tato videa budou asi možná trošku sprostá. Možná zase bude špatný zvuk, ale to snad všichni přežijeme. Také bych chtěl upozornit, že na tomhle mém notebooku to nejde, protože já už to mám docela plnou paměť. Tam mám samý jiný hry. Takže to budu natáčet teďko někdy tuhle sobotu a neděli. Dneska je 29.5. Takže sobota a neděle. No prostě to bude v sobotu a neděli. 1. prostě. Možná. No a tak to prostě takhle natočím a byste věděli, jaká to je hra. Já už ji hrál, ale potřebuji mít čas, abych to mohl natočit tam, kde to mám. A pak ještě z trochu jiného soudku taky budu natáčet Call of Duty 2. Jo, a já vím, všichni si asi tylko říkáte, jo, to je debilní. A někteří si říkáte, že se budete těšit. Tohle už je na mě známo, ale jo, fakt, tam budou docela dobrý. Já už to taky hrál Call of Duty 2 a je to taky dobrý, takže prostě se připravte, že nahraju ty videa v sobotu a neděli. A pokud mi to nepůjde, tak nějaký jinak. A na příští videa už vás nebudu učit, abyste se těšili, abyste se moc netěšili. Protože kdyby se mi to nepovedlo, tak byste byli na mě sraní. S prominutím. A taky chci ještě upozornit, já si ten notebook budu upravovat, že tam budu mít novější verzi Windows. A chcete vědět, co potom s tou novější verzí Windows budu dělat? Nainstaluju si tam tu hru Funkies. Já člověče ani nevím, co to je to taková... No, prostě to vypadá nějak divně. Tohle to bylo jako k tomu, že se to takhle a pokud budete vědět, co to je za hru, tak mi řekněte, protože tady to je na magnet a takhle se to dá vlastně wooden dát. Vidíte? Je to úplně šílený a mě to tady právě že nešlo, protože já jsem předtím kecal, že to je herní notebook, to jsem kecal, ale doufám, že se na to kvůli tomu nebudete na mě zlobit. Tak a tohle si teda tady nainstaluju, až budu mít tu novější verzi. A možná, že už to bude i tuhle sobotu, co budu mít novější verzi. Ale prostě hlavně se těšte na Mockbatu Berlin. Díky a těšte se na další video.